stále optimisticky naladěná a otevřená novým zážitkům a poznáním. To je 91letá Jarmila Chudobová. Narodila se na Novém Hradci Králové, kde chodila i do školy. Vzpomíná, že byli ten nešťastný ročník, který čekal nasazení do Německa. Aby ji tatínek ochránil, tak ji hned po základní škole takzvaně schoval do práce. Šla pracovat do spořitelny. K tomuto období se vrací i v dnešní době prostřednictvím knih. Tamhle se koukněte za sebe a vidíte tam knížky. A oni sice píšou v knihovně, dokdy to mám vrátit, ale já to nikdy nedodržuju, protože čtu. A čtu zajímavé knížky, protože jsem měla kamarádku, která prošla Osvětím, tak mě to strašně zajímá, co a jak. A nakonec sleduju i, co bylo koncem války, protože když byla konec války, tak mě bylo 17. To jsem z toho neměla rozum a teď to všechno prožívám. Paní Chudobová byla 51 roků vdaná, má dvě děti, vnoučata i pravnoučata. Jedna z vnuček ji dokonce přihlásila do soutěže o titul Babička roku Královéhradeckého kraje, kde zvítězila. V kondici se paní Chudobová udržuje i chozením. Já hodně čtu a chodím. Chodím bez hole, bez berle. Jeden prášek mám ráno a jiný ne. A teď jsem se bavila a ta jich bere 13. A já říkám, prosím tě, Maruško, a co tomu říká žaludek? Nejhorší, když jsem někde u cizího doktora, tak on říká, já mám napsáno jeden prášek, nespletla jste se? A já říkám, ne, já vím, kdy jsem se narodila, jak se jmenuju, kde bydlím, čím jedu, a tak já si to pamatuju. A kdy beru, to je důležité. Kontaktům s lidmi a novým podnětům se nebrání ani v 91 letech. Chodí na trénink paměti, miluje divadlo, hlavně herečku Pavlu Tomicovou. Už po několikáté se vypravila dokonce na největší tuzemský festival Rock for People, který se každoročně koná na hradeckém letišti. S kloboučkem na hlavě prošla celý areál, debatovala s festivalovými hosty a užila si koncert kapely Olympic. Těch stánků, těch lidů a mám tady kolegyní, a žasnem, že není vidět žádného opilýho, každej se chová slušně, opravdu ta úroveň je OK. Rock for People doslova smazal věkové bariéry a paní Chudobová si v 91 letech na festivalu dokonce zatančila.